Tohle video vysvětluje postup transplantace vousů. Fáze 1. Nejprve aplikujeme bezbolestné lokální znecitlivění, a to bez použití jehly. Poté spustíme metodu mikro-FUE. To je provedeno extrakcí štěpů nebo vlasových folikulů z dárcovské oblasti. Fáze 2. Otevření mikrokanálků. To je provedeno pomocí safíru nebo skalpelu. Fáze 3. Transplantace vlasových folikulů, štěpů, do vousů nebo kníru. Vítejte v Klinikaně.